zlínské trojice. Honejsek, Holík, Zámorský. Tam byl zákrok na Okála. Vošklivý zákrok. A autorem byl Jan Šroček, do kterého se okamžitě s veškerou vervou pustil Oldřich Kotvan. Myslím si, že rozhodčí to měli nechat. To je můj soukromý názor. Petr Čánek s Tomášem Svobodou opustili trestnou lavici a teď se podívejte, tady. To byl jasný úmysl od Čvrčka. No oni padli, takže rozhodčí správně, omlouvám se, rozhodčí správně na ně